Dobrý den. Tak já jsem vám přišel popřát zítřejším narozeninám. Štěstí, zdraví. Zdraví, štěstí a tak kombinovaně. Ať se vám všecko daří. A příští rok se těším na obrovskou oslavu. Děkuji moc krát a odvzájem nám to. Děkuji. Tady máte kytičku. Nádherná. A tady máte pár takových malých dárečků. Všechno nejlepší, hlavně ať jste spokojená, ať vám slouží zdravíčko aspoň tak, jak slouží. A ať se prostě všechno líbí a je to v pořádku všechno. Tak. A tady máte ještě od pana starosty ještě gratulaci a máte tam poukázky ještě na nákup. Jo, tak ještě máte do obchodu tady. Tak. Děkuji. Tak to máte krásný, zítra máte ty narozeninky, že? Zítra, 22. Takže začínáte zítra slavit, jo? Ne. Jak to? Ne. Já nejsem na to plán. Jo, my jsme oslavovali doma, ale ani zítra. Hodně štěstíčka. Tak. Ne, zdraví. Síry, nic jiného. Tak, tak. A to je úctihodný věk 99, no, tak to je krásné. Nikdy jsem nemyslel ani žádný v rodině. Nemá vyšší věk. To se jeho babička tam měla 80 a tam pradávne, ale tak jinak všechno, co bylo, to bylo 75. Teď jste nejstarší, no, tady ve vesně. Teď jste nejstarší obyvatelkou. No. Že? Pořád 90. Ano. Tak. A to jo, to bylo. Tak. No. My šápy byli a tak toto. A vy jste rodačka z Orlové? Ne. Ne? Karviňáčka. No, krásná byla mladá léta. No to byla. To byla. To dokáží. A potom... Takže to je... I dětství bylo krásné, protože my jsme měli vždycky zahradu jenom a tak, že s tímto, s přírodou to je... Takové příjemné, hezké, že? Ano, to jo, takže... Jak děti to mají být venku na zahradě, že? Proto tak do Jablunkova jsme jezdili hodně, ta je zase maminka. Máte vnuku, pravnuku? Aha, ne, to není, že abych byla moc. Pravnuk to jsou ty teď dva. Dva. No, tak to, že nejsme bohatí na děti. Ale kvalitní zase. Tak třeba. A to bych pověděla, nebylo nikdy nějaký, aby nějaký... Co by se stydět mohlo. Tak to je důležité. Ano. Tak, hodně s přírodou, tak to je. A jak říkám, karně tělocvik, já jsem chodila do tělocviku. Takže to jsme byli bohatí na to. A jsme měli. Fet, koně a přeš takový ty. No, co byly i chlapské, tak cviky, nejenom abychom, ráda jsme měla tělocvik. Tak to je dobře. A pod každém nějak toho trochu, I se podnímat. Nemám nic, co bych řekla, období, že bych si nepřála vrátit. Takže všechno mělo něco do sebe. Své, hezké. Tak to je pěkné, že jste každý okamžik prožila tak, že byste ho klidně prožila ještě jednou. To je hezké. Ano, tak je pěkně povězeno. Tak, zdravíčko a štěstíčko.